Expedice Adam 84 a rozbíjím exponát. Co s tím budete dělat? Trošku to upravíme pro přesun v čase. Pancéřové plásty. Automatika. Kdy to zničíte? Bílé vozidlo, ani škrábnutí. To je unikát, to jezdilo ještě na benzín. Víte, co to je? Maloobsahový automobil s pohonem všech kol. Progresivní konstrukce. To startovalo i za teploty minus 25 stupňů. Dvouokruhová brzdová soustava. Co vám to vůbec povídám? Přípravy expedice vrcholí i na dalších výzkumných pracovištích. Velká péče je věnována takzvanému automobilu, ve kterém se má výprava přemístit do minulosti. Sledujete zkoušky prototypů. Vozidlo je vybaveno řadou doplňků, které musí zůstat náhodnému pozorovateli utajeny. Panel ovládacího systému, vysílačky, dálková čidla. Archiv soustředující nejdůležitější údaje a data v krystalových minizáznamech. Vozidla mohou samozřejmě měnit barvu, jezdit pod zemí, po vodě i pod vodou. Nádhera. No to je přece princip krtka, kterého jsme vyvinuli pro industrializaci Měsíce a ostatních planet. Hele. Teď se převrátí. A nic. Ale v tom budeme sedět my. Aha.